A tím navážeme, navážeme na se, toto téma sexuálním životem Římanů. Jenom velice stručně, až většinou jsme řekli u řeků, je, to, tam mnoho, je tam mnoho podobných záležitostí. Zde je tedy no, zvláštní ten motiv násilí, čili unosu sabinek, uh, jak jsem řekl, uh, znásilnění, ke kterému tam dochází v počátku. Manželství má u sociálně a politický rozměr, čili že um, rozměr tam nemá žádný, žádný prostor vzru, zrušení nebo láska nebo nějaké veřejné projevy náklonosti. To se mění v době císařství, kdy žena už dokonce i muž si troufne třeba Plinius napsat ženě, že po ní to uží a že by s ní rád byl. To nebývá tak obvyklé. To je obvyklé mezi milenci, Milenci si můžou projevovat lásku veřejně, můžou si psát, může to být veřejně znamená, čím více, více takovýchto vztahů má římský muž, tím je to někdy i, tím je to někdy i chválihodnější. Nicméně, jakmile je uzavřeno manželství, všechny ostatní vztahy dřívější končí, končí nevázaný život, končí, končí, veřejnost těchto vztahů a začíná manželství, kde všechno zůstává za soukromými zdmi, včetně o něch polipků anebo projevování touhy. Že láska vášně tam nehoří, má to sociální rozměr, že rodí budoucí občany, řekněme, v tomto ohledu. Opět jsem řekl, že neexistuje pojem homo a heterosexuality, pro je spíše důležitější, jestli je jedinec pasivní nebo aktivní, a to je jedno, jestli je, jako je, jako je pohlaví. Pro svobodného občana bylo jediná přípustná poloha, byla ta aktivní, Pasivní byla poloha určená ženám a otrokům, tedy se opět vracíme k tomu předchozímu nadpisu, nebo lidem z nižších společenských vrstev. Vlastně u řeků jeden ze způsobů, jakým po porážce nepřítele projevovali jeho pokoření, byl i sexuální akt, kde tedy ti, kteří vítězili, byli aktivní, ti, kteří nezvítězili, byli pasivní. Je to zachyceno na některých římských vázách. Zároveň se v Římě nacházely nevěstince a v každém římském městě nejznámější je ten v Pompejích, protože se dochoval i s nástěnými malbami, i s vybavením do určité míry. A pak je ještě známý v Efezu. V Římě jich bylo 45 nevěstinců ve třetím století našeho letopočtu, při počtu obyvatel mezi půl milionem a milionem. V té době my neznáme my známe přesné počty. A Tady máme jedno z těch, jeden z těch obrázků z nevěstince, kde jsou různé, konkrétně z Pompeji, tam jsou různé polohy eh, necudné, které tam, kterými byly vyzdobeny tedy eh, pokoje, které byly zpravidla velice temné, kde jsou tedy i lůžka často, často zděná, eh, znázorněna. Eh, k, k tomu, jak vidím, lůžko jsem zapomněl říci, že v Římě zpravidla v zámožnějších vrstvách žen, žena a muž nespali spolu na jednom loži měli oddělené, oddělené pokoje, měli oddělené služebnictvo. U, rozhodně u nobility a urozených. Čím níže byste šli, tím bylo obvyklejší, že třeba měli i společné lože. Zároveň v Římě bylo několik typů uzavření manželství. To nejplnoprávnější mohli uzavřít pouze patriciové, čili ti nejurozenější. V Římě později se k, mohli s nimi uzavřít snědky i plebejové. A zároveň je zavazovalo uh, řím, k mnoha povinnostem uh, byl to, byla to smlouva jak před, před státem, tak před bohy. Nemohl nemohli ji uzavřít kdokoliv. Pak byly ještě další tři typy. Tím nejjednodušším typem, který byl i v Čechách v 16. století, bylo žití na hromádce, kterým automaticky se uzavřelo manželství, ale bez jakékoliv ochrany, třeba ženy v tom manželství. Takže ji mohl muž kdykoliv zapudit, tzv. Na psí knížku. Ale tam. Ten institut manželství se i v průběhu let měnil. Například v době císařství žena, žena, nadále i v rodině manžela zůstávala v součástí rodiny svého otce, kterému podléhala. To znamená, že měli oddělená i mění prakticky ona a její manžel. Ona tedy nemohla po něm dědit. Děděli děti, což pro ní bylo omezení. Ve starší době žena přecházela do mužova domu z patria potestas, čili z, toho, z rodiny otce, tady mám ještě obrázek jeden, který mám problém, promítnu, a ten muž nad ní získal právo života i smrti, jaké měl nad celou svou rodinou, nad svými dětmi i nad svými otroky. Od prvního století před Kristem už manžel nemohl svoji ženu zabít, teda mohl, ale pouze se souhlasem svého tchána. Nejsou, není zdokumentovaný případ, že by k tomu došlo. Je možné, že k tomu došlo, ale není pouze zdokumentován. Tím se to postavení zlepšilo později, tedy je to dáno tím, že žena později nebyla na úplně z rodiny Tchána i nadále. Zde je reklama na nevěstinec, je to v Efezu, v dlažbě, cestou z přístavu, odkud přicházeli tedy námořníci. Námořník poprvé zřejmě v přístavu zašel nejprve do toho holičství, Takhle se Ateněné dozvěděli o prohře na Sicílii například od, od námořníka, který zašel do holiství a tam začal hovořit. A Prošliřilo se to typu a dříve, než došel na Agoru. A poté asi mířili i sem, kde je tedy, co vidíme, je zde levá noha, což znamená, najdeš nevěstinec nalevo. Je zde srdíčko, řekněme, že to je srdíčko, ale možná ne. Každopádně něco jiného, co souvisí s nevěstincem, že tam tady než lásku. Je zde zobrazení ženy, čili aby to bylo ještě zřejmé, že tam je tedy nevěstinec a pod tím, to už je vyšoupané nohami, tam byla cena vytesaná do mramoru, což svědčí o římské inflaci, která nebyla taková, pokud ceny mohly být vytesány do mramoru. Po nějakou dobu ne, nebyly měněny. A nakonec na poslední seduje žena, jak je ideál žensk ženy manželky, seděla doma, to, to se psalo na náhrobcích, předla vlnu a byla cnostná, Čili neměla nic s nikým jiným než se svým mužem. Patria potestás je, ten, je ta moc, kde přechází z moci otce do moci otce rodiny, čili toho manžela později. To je to jus vítají neciskve, právo nad životem a smrtí. Ženy, čím byly více urozenější, urozené, tím více bylo záhodno, aby se zahalovaly, Později dokonce Tertulianus, křesťanský otec, jeden z křesťanských otců církevních, píše dokonce, napíše celou knihu o zahalování žen, až v jeho době se už moc nezahalovali. Takže uh, napomíná, že ženy tedy uh, křesťanské by se měly zahalovat tak, aby byly vidět pouze obličej. Na to se si vzpomněl, když se hovořilo o Afganistánu a dalších uh, zvicích, které vlastně jsou typické pro některé muslimské země, že toto bylo typické i pro některé křesťany. Uh, Máte jít děti, má žít v manželství, má uh, po manželovi dědí nebo dědí, pokud manžel zemře ona, uh, a děti jsou neplnoleté, tak ona nemůže spravovat majetek, ale má poručníka, který spravuje majetek za ní uh, v té době. A samozřejmě úplně nejhorší bylo postavení žen, které byly otrokně. Pokud byl otrok, mohl být propuštěn muž na svobodu, pak se z něj stal propuštěnec, často byli, často propuštěnci zaměstnávání u císařského dvora, protože jim císař věřil více než svobodným římanům, byli mu ozdáni. Rozhodně vždycky měli vztah ke svému původnímu pánovi. Oni byli jeho klienti, on byl jejich patron, čili i ochránce. Oni mu sloužili v mnoha ohledech. Tak mohli se propuštěnci do mohli získat vysoké postavení v římské společnosti, ženy otrokně nikoliv, když byly propuštěny. Uh, takže jejich postavení rozhodně ani v tomto ohru nebylo rovné mužům.